Přesně, já ti udělám takovou smlouvu, že na to do čtvrtého zavřu. A je to zavřu. No, já doufám. Prej, já nic říkám. No, tak začnu. Kolej s rumem. Rumy máme. Kolej s rumem, rumy máme. Ale jdi tam tu. Ale, proto začal první. Pavel Ploc. Co? Hele, ty říkal, ten bál zvoutek. Mám tu kytaru. A jo, vole. Vyhovění jako piča. Proč si to neumíš stačit, vole? Ty se po něj má, to nám... Ty vole, ty máš Yeah.
ten míč kulatý. Věc je záludná, tak celé své srdce do něj dej, věčně bojuj a nic nevzdávej. Zelená je tráva, odpad to je hra, a ten míč kulatý. Věc je záludná, jen se svým hoku nepárej, ostrou ráno, voli rozdávej. Já s tím Bieberdím pomoct, ne ty vole, tady stojíš ty krávo, šeba gol, to víš, večer, má to kuchlovi. Ty vole, ten má kuchlo dobrý jak si. Vy mohla za osu. 4-1, jeden muši, to není ztracený, pojďte veteráni. Lidi tam poslali, ty šila. Jo, lotičku. Jo. To slova o ty chlupičky. Je tady někdo? Palestina, Palestina. Mirku můj, řekni mýmu prku stůj. Jo, je to ta známá americká herečka Barbara Streisand. Kdo vyhrál, vám za malou chviličku přečteme. To psal, říkám to. Je tam botové, je to... Je tam bod. Při úspěchu Pavla Študlera. 4 čistých, 5 čistých bod. Pavel Študler, pojďme ho vyhrali. Pavel Študler. Na 4, no. Ani, tak aby ho voje, nebo ne? Jo, jsi úplně máječný. Já mám to černo. Bacha, bacha, tak dopí, já ti pak... Umyň mu. No, promiň, vole. Další strujcové byly další naši dva golmani. To ne. Teď bych se chtěl přivítat tady Lukáši Luxu. Kájo! Pro medaily, pojď si pro medaily. Dej mu tu medaily, prosím tě, tady teďka. Uni! Pojď si pro tu medaily, prosím tě, za náma. Pojď si k nám pro tu medaily. Krásnej turnaj v Německu. Jdeme si nás. V Německu, dvě čistý konta. 2 miliony na účtě, je prostě náš. Tak no, nájezdy má si se na hovno, ale za to nohy má ideální. Pixíku, pojď za náma. Trojka, 3 vítězní zápasy na nájezdy. Děkujem ti za to. Juniorka Vimperk na tebe čeká. Je tady, je to on, je náš. Je to on, dneska posíláme. Posíláme ho. Posíláme ho na Daniela Landu. Tak dalšího bych pozval Honzu Šváchu číslo 22, první obrana, pojď si pro medaily. Honza Švácha, Honza Švácha. Honza Švácha. Je tady, je tady. Já jsem zavolal Candyho Kadliho, číslo 68, asistent kapitána. Kedli. Vacera. Trošku splašený, měl by si se urovnat, nepít tolik kafí a tak. Gratuluju. Jaký pocity tam povíme? Jaký pocity, jak jsem slyšel, co poví? Pocity má velký, protože Denli jako, on se to nebojí, on je doplnej. Srazí hráče, třeba i Pavla Bošku srazí a jemu to nevadí prostě, jde do toho. Další z prvního věku, Sáva Květoč, číslo 40, Petra Prospal. Nejsi pro tu čepici, jsi pro tu medaile, ty vole. Denli, jsme si tu čepici, ty vole, vypadáš jak hovado. No, je to on,
Teď ho poznávám. Kudrlinka, je to on. Je to krásný vítěz. Máme tady další, je tu druhý útok a je tu Jirka Lefler, číslo 21! Zakladatel prakačského kejbalu. Nebojte. Já se bojím. Taky nevím, v druhém útoku hrálo tolik lidí, že nevím, koho vyhlásit dřív. Prej nemám hlasy, kupnu, bo ne, nahaj to, tak. Ale jak se kluci hlásí, kdo by chtějí další? Číslo 14, Pavel Bušek! Pavel Bušek, číslo 14! Vyšli se nám Pavel! Je to on! Pavel, je to doma! Máma, je to doma, je to nejlepší hráč ze Starý Líky! Nejlepší hráč ze Starý Líky! Pak si dáme číslo 99! Karel Sedláček! Kája Sedláček! Družpamen! Kája nám nese dvě šampaňské v rukou, který musíme vyžrát. Tak bych si dal našeho nejlepšího hitaře, který má nejvíc hitu v celý sezóně, číslo 77 Milan Mlík! Náš sladkej dorostenec s jeho úsměvem dětské tváře. Je to on! Člověk, který nejvíckrát sejmul táborské hroudu. Je to on. To pak si dáme. Dáme si ho, strička pompa. Radek Šemesta, číslo 16. Radek Šemesta. Dneska bude na ten gitaráš. Gitaráš Bůh. Radek Šemesta je tady. Radek Šebesta, to znamená medaly, a tady další. Kdo to bude, Bartis, kdo to bude? Číslo 79, Milan Lefler. Milan Lefler, jo. Tak další. Je tady další ze Starý Ligy, Milan Lefler. Tak na toto letělo. Koho tady máme dál? Číslo 23, Milan Epika, Mírek, Drtinko. Je tady! Je dobrý! A máme tady poslední dva borce. Poslední čtyři borce. Ty vole, já tě nemůžu najít, co by? Jo! Partí! 25! Hansaba! 25! Barcelona! Nadějná hvězda prakatického! Balou. 25, jinak sanák. Je tam ještě někdo? Vyhlásili všechny, ty vole. Jo? Tak já bych ještě řekl jednou člověka. Máme tady číslo 8. Tady máme. Ten s náma nechtěl hrát, ale musel s náma hrát. Jo? Řekni ho. Vítěz Matoušek! Vítěz Matoušek! Vítěz Matoušek! Vítěz Matoušek! Mám tady ještě posledního hráče, který tady není mezi námi. Je to bývalý hráč. Pavel Bíbrle. Bohužel nebyl tady mezi námi. Já nevím, kde teďka se... Kde je teďka Dalibor Janda? Byl to nejlepší brankář. Dalibore, slyšíš mě? Jandí si. Říkám si hurikán. Kluk jako ty. Číslo 86, nechce medaily. Jandís. Kurva. Neba. Tu máme prostě poserou. Je tady! Čepěc a Jandís je tady mezi nejlepšími kapacity. Jandís!
furt dva, Píťovi Vlku, který s náma byl asi na dvou zápasech, na čtyřech, plus Tomáš Bušek, pojďte za náma kluci, pojďte za náma. A se chtěl. Veškerý hokejbalisti z Prachatic gratuluju Honzovi Turkovi k vítězství. Honzo. Káťo, ty máš otvírák.